nás. Už naposled. Jdeš na ostrov. Už jdem na ostrov. Nekecej mi do toho, teď jedem na ostrov. Jedeme, už aj, kam to jedeme vůbec, jak se to tam jmenuje? Lehnoci, jdeme na ostrov. Ok, je. Jak se to jmenuje? Defurovo Lažany. Defurovo Lažany. Jedeme 7.51. Hlavně jsme stávali v 6. No nevadí. Takže tady... Kulik? Vítěz. Takže zmatek tady. To je bordel, ale teď jsi mě nasral, vole. Vítěz! Já bych sem taky chtěl být. Zatím se mi nedaří, ale chtěl bych taky kulik jako vidět. Takže tady... Uno. Duo. Uno. To je tři, vole, to je močovka. Ty vole, kdo si čouknul? To je spole. Jsi někdo čouknul? Ty to podívej, jak to tady zvorali. Myslíš, že to bylo spole? Někdo si čouknul. Kama, co se děje? Co na tebe nejde velká? Kakání. Copak, kakání, ty no vole. A bude to horší, bude to horší. No jo, musíš vydržet, já, jede, musíš vydržet. Já mám bílý trenky, vydrž, prdka, vydrž. Benzín nám nedohlednul, ty vole. Benzínka není, já mám už to nemůže vydržet. Do prdele, z prdele ven. Kluci, nebuďte zprostý. Je to poslední videjko, to bude. Se snažte trošku. Pojď asi. No to, ty vole, to má dýmovnice, to bude Mercedes, ne? Je. No. To je ostuda. Pojď nás, člověče, tobě to dýmuje, bude, když máma zapálí kamna, to je strašný. Čau. Ahoj. Ahoj. Ty? Na zdravíčko. A ty blbci. Kama. Ten problém není zvenku do okna. Ten problém je zevnitř. To okno je strašně masný. Nic nejde vidět. Kama, udělej si něco. To není cigaretama. Ten problém je zevnitř, kama, to není zvenku. Hruza, to je omatlaný, já nic nevidím. Kama, nejde nic vidět. Sám jsi omatlaný, vole. Já vidím, vole. To je hruza. Doufujeme, že jak matloň pojedeš tam na ty trati, ty vole, by tě předjel aspoň. No, uvidíme. Uvidíme. Co je? Co mám dělat? Čau, Donny, čau. Kluci, chcete něco zkázat Donnymu? OK. Donny, těšíme se na tebe. Kama, chceš něco říct Donnymu? Nechceš? Vůbec, co? Nechceš, jako vůbec nic. Počkej. Promysli si to, ale rychle, nemáme jako... O, ty vezal, že okno, ale hlavně okno, kvůli zvuku, kluci, zvuk. Kama, chceš něco dělat? Komu Donnymu? Donnymu? Jo. Ok, ty tam jdeš. Donnymu? Super kolečka mají Donny, doufujeme, že tam někde zapadneš zase. Čapák. Kluci, nepomůk. Doprava, kama. Nepomůk, doprava. Já vám to říkal i minule. Ne jak minule, že jsem vám tady říkal, že jste rovně. Nepomůk, doprava. Budu vedet pneumatiku. Nepomůk, tamhle. A tam pojedem doprava. A nepomůk. Budu vedet pneumatiku. No, nepomůk. No, to je ono, tady si vybrce minule ten kamion. Jo. Kurak kamionák. Ten vůle měl plný ruce práce, aby to uhlídal. Super, jedeme na nepomůk za chvilku tam. No a tady právě říkal Kulik. Rovně nepomůk, jeď rovně! A tady jedem rovně na nepomůk. Je to úplně jednoduchý kociánek, co se tady zmapovat. Měli rovně, ale tamhle jako na straně, tam jako tam jsme jeli. Rýme. Teď jdeme tam a teď. Je 17 hodin 4 minuty. Kulik.
OK. Vítěz. Dneska to byla mizérie, loket strašně mě bolel. Čupka. No, ale to zkrátím, ať tady zase nevykecáme nějaký rozumy, nějaký díry do hlavy a takhle. Don, musíme pochválit Donnyho, dneska jel pěkně, co OK, pochválíme Donnyho. Donny pěkně, jo. Donny dneska jel pěkně, protože to byla samá rovina a neměl to kde vybourat, ten čmudlík, vole. Ale já ho mám natočenýho, jak tam zatím vláhla jak vlajka, to potom se cínu a dobré, to je vějko, no tak. To je pravda, vole. Tak já nevím, kama, co chceš ještě něco k tomu? Já jsem spokojený. To je spokojený, ten je spokojený. No tak abychom to zkrátili, Kulik. Maci. No, natoč to, první natoč místo. To. Káma, je to doma. Káma, je to doma. Druhý místo. Jsou docela veliký, nebo? No, tak asi. Asi takhle veliký jsou. Hodně veliký jsou. No, takže macíky vezem domů a byl to poslední závod, jsme to porajtovali z motoru. Motory se klepaly. A... Vždyť jsem celkově první ještě. Prosím. Celkově první ještě. No, vlastně káma tímto vlastně, že Mamut tam měl menší takovou technickou závadu. Technickou závadu. Škoda, jel pěkně. A tím pádem vlastně káma ho přeskočil a celkovým hodnocení je káma vlastně vítěz. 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 Takže se mu to splnilo. No jo. Budíš. Je na první místě, takže vlastně to, co tady celou sezonu mele, že je vítěz nějaký. Ty, jak se mu to splnilo? Tak já ale, nevím, ale nejsem žádná tlučuba. Vítěz. No já jsem močůvka, no. Sice no. První místo, ale jinak jsem močůvka. To jsme nějaký voříš proti, nebo co? No. Takže je to poslední teda tak, se loučíme, takže tady naposled Kulik, tady s menším Čabajkou, Čabajkou na ruce. Takže Kulik, ahoj, zdravím. Boky taky zdraví, taky s Čabajkou na ruce. Boky má taky Čabajku. Boky, jaký jsi vůbec dva? Čtvrtej. Jej, zase bochlu Boky, zase bochlu, no. A Kama? Kama, Kama, ahoj. Takže zdravíme a třeba příští sezonu, ale já už budu jenom očukat, takže ahoj. Kluci, chrastí vám zvuk.